Zdobení vajec je velice stará věc, protože vejce se dávala nejenom jako dar na Velikonoce, ale dávala se i do hrobu lidem. A v Hosterádkách tady je nejstarší nález kolem 380 našeho letopočtu. Takže zdobení vajec je velice stará technika. Používám zdobení slámou, říká se tomu původně hanácké kraslice. Ale časem, jak se lidé stěhovali a nesli si tuto tradici sebou, tak se nedělá jenom na Hané, ale vlastně celé Brněnsko, okolí Brna, dokonce i nad Prahu se odstěhovali. Prostě technika, když se lidem líbí, dělají to s láskou, tak si ji nesou sebou. Já nechci. Já se tomu bráním, takže... Třeba z té Ameriky má na mě kontakt Marek Schäferling. Ten je ze St. Louis. A... Ten. Ono lidé používali to, co měli doma a co měli poblíž svého jakoby domova a sláma byla zdarma. Protože vosky to přece jenom už stálo peníze a na Hané nebyl bohatý kraj, takže tam právě tato technika jakoby vznikala a používali domácí zdroje. Já to vidím celkem smysl, protože dneska každý sedí u počítače a tady ty tradice už, jak se říká, dostávají červenou stopku. Ukázala, vzala jsem ho do muzea kraslic, do těch libotenic. Všechno bylo to parádní. Ano. Takže tak. Ano. Můžu?